Zachytila ho přitom kamera městské policie. Dětský doprovod zřejmě někteří drogoví díleři využívají úmyslně jako krytí. Na dětech to ale zanechává negativní následky. Předepisoval příliš mnoho léků s opiáty a nechával si proplácet úkony, které nikdy neprovedl. Tak z takových závažných podvodů je teď obviněn lékař z Broumova na Náchodsku. Tropy nás bohužel už nečekají, tak to jediné vám můžu s jistotou říct já. Jak skutečně bude, to už ví Michaela Dolinová. Náš reportér Ondřej Pála se dostal tam, kam jen tak někdo nenahlédne. Interiéry České národní banky vám ukáže v pořadu Explosiv Krimi 100 už dnes ve 22.45. No a tady máte malou ochutnávku toho, co tam zjistil. V čem je nejmladší česká vozíčkářka? Je to taková černá smrt moderní doby, faktor, který do hrobu dostal už miliony lidí a alespoň občas se s ním přetahuje většina z nás. Řeč je o stresu. Policisté byli nuceni dokonce vytáhnout zbraně a prostřílet mu pneumatiky a vše si natočili na video. Hravě si vybavil i některé peripetie oslav, které připadaly právě na 7. listopad. To se tam, a samozřejmě nejen tam, slavila velká říjnová socialistická revoluce. Vinaři už za pár dní tady na svatého Martina představí letošní mladá vína ze svých vinohradů. Jeho hrozny navíc dozrály na velmi neobvyklém místě, na stěně jeho rodinného domu. Přestala vám sát propiska a vy u sebe nemáte jinou?